Bam! Poslední, třetí otázka. Nastražte uši. A rohy. Kdo je králem zvířat? No přece. Přece bík. Pampadadam. Špatná odpověď. Co na to, paní myš? Přece lev. Lev je králem zvířat. Bík ne. Pampadadam. Fanfary. Výborně. Správná odpověď. Vyhrává paní myš. Dovolte, abych vám pogratulovala. Děkuji. Výborně. Děkuji. Já jsem vyhrála. Já jsem první. Síla není všechno, to už dneska vím. Síla všechno není, chytrý musím být. Síla není všechno, to se dneska ví. Síla všechno není, chytrý musíš být. Chytrý musím být, síla není všechno. To už dneska vím, už to vím. Každý velký není moudrý. Každý malý není hloupý. I když velký není moudrý. I když malý není hloupý. To si pamatuj. A stejně to bylo domluvený. Jo. Lve, máš chytat jeleny, antilopy a velká zvířata. A ne myš. Prosím, pust mě na svobodu. Sním tě. Právě jsem dostal chuť na něco malého k snědku. No a když mě pustíš, jednou se ti odvděčím. Uvidíš. Jak bys mohla ty, taková mrňavá malá myš, pomoci mě, velkému a mocnému lvu. Ale velmi si mě pobavila. A krom toho jsi na jídlo opravdu moc malá. Zmizat tě nevidím. Svolávám myši sněm. Když se k nám přiblíží, ji uslyšíme. Jak je chytrý, jak je moudrý, jak má dobré nápady. Ať je šéfem, ať je vůdcem, to nezmůžeš ani ty. To je hezké, to je dobré, já chci tohle znát. Jen mi řekni, já chci vědět, já chci tohle znát. Jak je moudrý, jak je chytrý, jak má skvělé nápady. On je šéfem, on je vůdcem, to nezmůžeš ani ty. Já chci vidět, já chci znát, řekni mi to konečně. Já chci vidět, já chci znát, kdo to kočce udělá. Aha.
jsem střelen, umírám, je mě moc zle. Asi jsem mrtvej. Kdo mě to zachránil život? No přece já, vždyť jsem ti to slíbila. A opravdu, taková malá a zachránila mě, velkému a mocnému lvu, život. Zahraj. 1, 2, 3, 4. Já jsem malá, já jsem slabá, já jsem prtě jako vy. Já jsem malá, já jsem slabá a to vůbec nevadí. Ta je malá, ta je slabá, ta je asi jako vy. Ta je malá, ta je slabá a to vůbec nevadí. I když malý ne, tak slabý, můžete nás zachránit. I když malý ne, tak slabý, zmůžete to jako nic. I když malý ne, tak slabý, můžete nám hodně dát. I když malý ne, tak slabý, to je moudrost Ezopa. A všichni la la la, la la. Slabý, můžete nám hodně dát. I když malý ne, tak slabý, to je moudrost Ezopa. Loučí se s vámi divadelko, ale jo, skončily bajky pana Ezopa. A v 16 hodin pohádkový pořad, hudební, zábavný, soutěžní, z pohádky do pohádky. Děkujeme za pozornost. Ahoj! Ahoj!